Zdar. Natočili si super videa, máš to sestříhaný. Všechno čest, byla to práce. Jenže co teď? Co s kamerou? Teď ti ukážu, co bys měl dělat a na co bys neměl zapomínat. Když chceš svoji kameru dát na chvíli k ledu. Pokud jsi takový sportovec jako já a v zimě nic neděláš, nic nenatáčíš, tudíž se ti kamera nejspíš válí půl roku doma. Úplně jenom tak a nic nedělá. Důležitý je, a na co nesmíš zapomínat, že baterie potřeba nabít aspoň jednou za 2 měsíce. Takže si vzpomeň, dej si hezky baterky do nabíječky, vzpomeň si, jaký to bylo a nabij baterie doplna. Nemusíš je pak vybíjet v kameře, pokud nechceš, prostě až jsou nabitý, zase vytáhni, hoď tě zpátky do brašny nebo kde je máš a máš po problému. Nezapomeň, že musíš nabít třeba i svůj remote a pokud máš, tak musíš nabít třeba i svůj gimbal. Tím to nicméně nekončí, respektive zimní údržba a zimní udržování asi ano, ale můžeme se ještě teďka podívat, co dělat s kamerou, pokud třeba s ní vyjedeš k moři. Důležitý je nezapomenout, že u moře je samozřejmě sůl a ta sůl se dostává všude, kam ty ne. Takže se ti dostane sem k reprákům, tady do těch záhybů, zde kolem čočky se ti může usadit a tak podobně. Tady třeba u pětky, dost častý problém, začnou dřít dvířka a sůl je všude. Co dělat s kamerou, která je teda u moře? Koupeš se, něco natáčíš a ve chvíli, kdy jsi skončil, víš, že nebudeš nic natáčet, je dobrý, pokud tam jsou sprchy, osprchovat se a osprchovat s sebou i kameru. Vypadá sice jak trouba, ale udělej to. Pokud tuhle možnost nemáš osprchovat kameru po vykoupání v moři, mysli na to, že až se vrátíš třeba na hotel, tak ji vlož do umyvadla se sladkou vodou. Nebo si vemeš takovejhle krásnou misku. Tuhle pětku koupat nemůžu, protože má prasklý displej. Tady už jsem ji taky pokřtil. A takže si takhle vemeš kameru, jak si přišel, se solí, hodíš ji do vodičky a necháš ji chvilku odsolit. Nech ji tam prostě 10 minut. Vidíš, že z toho jdou bublinky, různě voda se dostává do všech těch míst, kam potřebuje. Takže ji tam chvíli nechám, ať se tam hezky dostane všude voda, aby rozpustila to sůl. Ve chvíli, kdy máš a myslíš si, že máš hotovo, nenechávaj kameru oschnout tak, jak je, to znamená mokrou, ale vem si hadřík a kameru krásně vysuš. Nezapomeň, že tak, jak jsme chtěli dostat tu sůl z těch děr, tak teď tam je pro změnu zase sladká voda, když není vhodný odevírat tu kameru, různě baterku a tak podobně, hned po tom, co si myslíme, že je utřená, protože tak, jak jsou tady ty záhyby, tak tady voda pořád zůstává tady. Takže je potřeba to vyklepat a nechat třeba ještě poschnout, případně utřít ještě jednou, několikrát, ale nechal bych ji prostě takto. Kdybych ji nechal uschnout, mokrou, tak se mi tam zase pro změnu usadí vodní kámen a problém může být úplně stejný. Pokud už je to ve stavu takovým, že dvířka třeba drhnou a už se tam nějaká sůl usadila, nebo možná nějaký vodní kámen. V mém případě to byl vodní kámen u té pětky. Není nic jednoduššího, než prostě odevřít, vzít si šušňák s namočený v lihu, hezky to tady vytřít a vyčistit a případně si pomoct malým šroubováčkem. Tohle se dá krásně odšroubovat.
a můžeš vyčistit i pod tím. Tak. Jo. Případně se podíváš tady, můžeš zajet ještě šušňákem. Tady se. Kamery nechávám, když je nepoužívám, kamery nechávám otevřený, všechny dvířka, aby se neunavovalo těsnění. Takže takhle je nechávám strašně. Pokud potřebuji očistit čočku, což dělám velmi nerad, ale někdy musím, tak čočku nečistím obyčejným hadrem, nikdy na ní nefoukám svým zákeřným smrdlavým dechem, ale vemu si hadřík, který používám. Tady se dá používat na optiku a nečistím čočku krouživým pohybem, ale čistím to smítko, který mi tam zalezí, tak ji čistím takhle. Jemně netlačím. Tyhle čočky Max Lens a případně u 360 jsou hrozně náchylní k tomu, aby se poškrábaly. Jsou hrozně, a když jsou poškrábaný, tak to na tom záznamu je opravdu vidět. Když si šetřete, buďte na ně opatrní. Dávejte je, pokud to jde, do těch ochranných pouzder a myslete na ně. Pokud potřebuji, nevím, jestli to tady povolím, Pokud potřebuji očistit čočku, protože třeba u té desítky já jsem odkázán na to, abych ji měnil, tudíž se tam občas smítko může dostat. Pokud potřebuji něco z toho očistit, nefoukám do toho svým zákařným dechem, ale koupím si někde v nějakým fotopříslušenství, tady tuhle užitečnou věc, a tímhle vyfoukám ten binec, co mi tam zalezí. Pokud bych musel sáhnout i na tuhle čočku, dělám to úplně stejně, kontaktu se ale vyhýbám. Co to jde, jak čert kříží, se říká. Jo, někdo se bojí, že tady tato škvíra, že vám do té kamery poteče. Nemusíte se bát, tam je ještě jedno těsnění, teď už to zase kdo potvoru na tom, že... Pojď. Tady je prostě těsnící kroužek, okroužek, který to ještě drží. Takže nemusíte mít strach. Přitlačím, je tam špíra, nezajímá. No. Nezapomeňte, můžete myslet i na své příslušenství, tohle je třeba suction cup, prostě přicucka, která když tohle zasviníte, zaprášíte, tak moc přicucávat nebude. Občas teda prostě vemu hadřík a močím, obtáhnu pryč, utřu. Drží jak přibitý. Můžu odejít za stolem. Je to fakt super věc. Poslední takovou vychytávku, kterou používám, možná jste si to všimli, proč tam mám tu gumičku, je ve chvíli, kdy jezdím na motorce a potřebuju nabíjet baterky, abych pořád měl jednu nabitou, tak ji musím dát do brašny. Tam jsou nějaký vibrace nebo do batohu, když někam jdete na nějaký výstup. A když tam ty baterky dáte, a hodíte to do batohu a nabíjíte to z externí nabíječky, může se stát, že prostě tím, jak se třese v tom batohu, ztratí kontakt a přestane nabíjet. Takový malý udělátko, chytrý, dám tam baterky, chytnu si gumičkou a už kontakt neztratí. Tak já doufám, že vám to pomohlo. A že jste o něco chytřejší a budete se o svý koupel hezky starat. A hodně hezkých záběrů. Čau.